Rozbalení a nastavení tiskárny řady HP Envy Inspire 7200, 7200e, 7900, 7900e All-in-One. Otevřete krabici a vyjměte napájecí kabel, inkoustové kazety, průvodce nastavením a kartonovou vložku. Vyjměte tiskárnu z krabice. Odstraňte ochranné kryty a plastový sáček. Odstraňte veškerou pásku z vnějších povrchů tiskárny. Otevřete hlavní vstupní zásobník papíru a odstraňte ze zásobníku veškerou pásku. Poté zavřete zásobník papíru. Zvedněte víko skeneru a odstraňte ochranou pěnovou fólii. Zavřete výko skeneru. Odstraňte pásku, která zajišťuje přední dvířka. Otevřete přední dvířka a zvedněte přístupová dvířka inkoustových kazet. Odstraňte karton z oblasti tisku. Poté spušte dvířka pro přístup k inkoustové kazetě a poté zavřete přední dvířka. Karta Začínáme obsahuje QR kód pro stažení aplikace HP Smart do mobilního zařízení a informace podpory HP. K zadní části tiskárny připojte napájecí kabel a druhý konec napájecího kabelu poté zapojte do elektrické zásuvky. Tiskárna se automaticky zapne. Pokud se tiskárna nezapne automaticky, stiskněte tlačítko napájení. Na ovládacím panelu tiskárny dotykem vyberte preferovaný jazyk a poté dotykem zvolte potvrdit. Dotykem zvolte zemi nebo oblast. Na počítači nebo mobilním zařízení navštivte web 123hp.com a stáhněte si software HP Smart nebo pro uživatele systému Windows 7 a 8 software HP Easy Start. Protisk na vaší tiskárně je aplikace HP Smart zapotřebí. Otevřete software a podle pokynů krok za krokem připojte tiskárnu k bezdrátové síti, vytvořte si účet HP a dokončete volitelnou registraci HP v závislosti na modelu vaší tiskárny. Podle návodné animace následně dokončete nastavení tiskárny. Chcete-li nainstalovat inkoustové kazety, otevřete přední dvířka. Poté, než budete pokračovat, zvedněte přístupová dvířka kazet a počkejte, dokud nebude vozík nečinný a tichý. Výjměte novou kazetu z balíčku a poté zatažením za poutko sejměte plastovou pásku. Upozornění. Nedotýkejte se měděně zbarvených kontaktů ani trysek pro přenos inkoustu. Manipulací můžete způsobit ucpání trysek, selhání přísunu inkoustu nebo nespolehlivost elektrických kontaktů. Zasuňte inkoustové kazety do příslušných slotů, dokud nezapadnou na své místo. Po vložení kazet spuštěte přístupová dvířka kazet a zavřete přední dvířka. Chcete-li do tiskárny vložit papír, otevřete vstupní zásobník papíru. Poté zasuňte zásobník na fotografie zpět do tiskárny. Posuňte vodítka šířky papíru k okrajům zásobníku papíru. Vložte do vstupního zásobníku stoh čistých papírů s tiskovou stranou směrem dolů. Ujistěte se, že je stoh papíru zarovnán podle řádků příslušné velikosti papíru a nepřesahuje označení výšky stohu v zásobníku. Posuňte vodítka šířky papíru tak, aby se dotýkala okrajů z toho papíru. Zavřete zásobník papíru, vytáhněte výstupní zásobník a poté vytáhněte nástavec zásobníku. Na ovládacím panelu vyberte možnost pokračovat pro zarovnání tiskových hlav. Tiskárna zarovná tiskové hlavy a vytiskne stránku zarovnání. Na ovládacím panelu se zobrazí zpráva zarovnání bylo úspěšné. Vyberte OK. Můžete začít tisknout. Kliknutím na kartu Seznamy videí na YouTube najdete videa od společnosti HP v jiných jazycích. Podívejte se na náš kanál, kde naleznete oficiální videa podpory HP.